Co to je jedno? Bylo horší, nebo jasný. Je nabrnená tady potřebuješ ze 2 let? Vadidval z letoška prosím tě 8 caců. A to je mi na hovno. To je mi úplně na hovno. Tak to šlo ty víno. Tak budu no, ale já už jsem nechtěl, aby zavadli někomu. No, to stačilo, no. Jasně. No ty máme z Německa taky restrikci na hovno. A toho restrikce, co bychom chtěli za majem, to ona Michaela zařídila, říká Antonovičovi, ne, ty to nemůžeš. Já jsem chtěla z toho